ويسأل ودافع. Mas mates quatro bani. Mataka ars in chauda dausia. Usa duaias mati. Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás u dalšího dílu na hru Far Cry Primal. Dneska budeme pokračovat, nebo teďka spíš, protože já rovnou natáčím druhý díl. Teďka budeme pokračovat tím, že se mrkneme po té masce do jeskyně pro našeho mývalýho kamaráda. Já jsem tady trošičku uběhnul z trasy, protože jsem tady naháněl losa za kamerou. A povedlo se nám ho zabít, jenom tak jsem si říkal, jestli náhodou na něco nepotřebuju. Upgradeoval jsem tadyhle z palici na poslední level a tady koukám, že můžu upgradeovat 6 kopií chlupatýho nosorožce můžeme upgradeovat, to je dobrý, to na nic nepotřebujeme, takže uneseme 6 kopií, to je dobrý. Dovednosti tady zatím máme, ale já chci upgradeovat nějaký tady ty věci a vesnici už můžeme upgradeovat to rošeninoho chatrč. A ještě co chci udělat, tak chci upgradeovat kopíčko na poslední level a to potřebujeme tady ty vzácný javory a kameny. Tak proto si tady tak nějak běhám a prostě sbírám jakýkoliv kámen, jakýkoliv javor. A budeme mít štěstí a nabereme to všechno. Co jsem tady, já nevím, 5 minut, tak jsem tady možná jezdil takhle a sbíral. Kromě toho, že jsem nabral úplně moc jakoby dřeva a šutrů, tak jsem nabral takhle ty 3 javory a 2 ty jižní kameny vzácný, takže ono to půjde i takhle. Tak, teďka se jdeme podívat teda, co tady na nás čeká v téhle jeskyni pěkný. Juhu, ahoj. To je náš nový slub, takže se tady podíváme takhle. Jo, no to jsem tomu nandal, vole, takže to si hned zhasnu zase pro změnu. Tak a mám jít. Proč nemám tyhle oheň, který hoří pod vodou, kurva. To je taky další věc, co tady dělá maska tyhle nějakýho ohnivýho boha, tyhle, když se sem musí jít vodou, když voda je největší nepřítel v ohně, tyhle, to mi absolutně nedává smysl. Ale kurva, ty vole, kam jsme to zalezli? Čumte na to. To je do prdele místečko. Wow. Wow. Tak tady se mi líbí. Takže, nejdřív ty. Se zastav. Ať to můžeš dostat přímo tady do zátylku. To by bylo totiž moc fajn. Tak pěkně, budeme prosím tě, já tě vyléčím a budeme potichu, jo? Ne, že tady budeš dělat bordel, vole. Koukej být skrčený, jademe, vole. Pš. Jak běhá, jak tady šprintuje. A on nemá co sprintovat, kurva. Když jsme tady nenápadný. Co je tamhle to za čůráka? To je ta maska. Jasně. Aha. A tady bude asi hodně lidí, se obávám. Jdeme to zkusit vyšplhat tady? Že by? Vylezem to a uvidíme. Já tamhle se modlí debil, ten dostane okamžitě šíp, jak to půjde. Co, jsi nějaký chráněný nebo ne? A to vypadá, že by to šlo možná i obejít, jako. Ježišmarja, on už tady zabíjí, ty vole. Tak pojď ty zmrde, vole, já ti tady dám, vole. My tady štěníka ničit, vole, zase to prosral prostě, no, není tajnej vůbec. Ale. A pojď. Ježišmarja, fojky. Zezadu musíme, no, aby jsme takhle pěkně to. A rovnou je vybírám, to je dobrý. Můžeš za mnou, prosím. Pojď za mnou, vole, tady, tam to nemá cenu, vole. Vůbec, jako. Debilní kočko. Co to má bejt? Nech ho bejt. Ale do prdele. A už mě maj, vole. Už mě maj. Kde seš? Tady seš. Dobrý. Tak jo, tak teďka budem čekat, no. Teďka budem čekat a snajpovat to tady. Padej do hoven. Ah, lol. Blbče. Co jsi jako myslel, vole? Au, tohle bolelo. Odkud to lítalo? Brák, jo, vole. No, úplně nevím.
Aha. Zásah. Jo, zásah dobrý. Do hlavy. Ups, kuk, vždycky vykouknu jenom. Jo, kámo, nevím, že ty zapomínáš, že já mám včelníky. Mám roj včel. Ten ti neudělá dobře na péro, jakmile ho dostaneš. Co? Jo, tady máš, vole. Hele, už ti bude dobře, neboj. Haha. Haha. Těžkoděnec, vole, k píči, konečně jsem našel něco, co jim ubírá těm těžkoděncům. Kde seš? Je někde dole, že jo? Dole. Můžeš, prosím tě, uhnout. To si pište, že jo? Ty vole, těsně. A ah, to byla pěkná hlava, to bych jenom jak len zarazil do palice. Kde je lepší lukostřelec, co? Ale kurva, no, tak dobře, no, já mám tady trošku... já tady mám trošku protekci s tím svým štěníkem, kurva! Do prdele, ne! Proč padám dolů? No, protože by mě tenhle zasáhl, že jo, jinak by mi šel dozad, abych o něm nevěděl. To bylo promyšlený samozřejmě všechno, věřte tomu, prosím. Můžu tady vyskočit? Můžu. Dobrý. Tak jedem. Onej, ty ve, jim to nestačilo, onej je tady ještě furt 60, očividně. Takže, víte co, já vyzkouším svůj nový club. Jako třeba takhle. To prej jako docela bolí, jsem slyšel, šutrem. Dřevěný šíp. Tebe vyléčím, trošku se snažil, i když to celý pojebal na začátku, teda musím říct, kamaráde. Že jsem chtěl být tajnej. To já budu muset jít bez zvířete normálně takhle do takovýchhle akcí, protože jinak to asi nepůjde. Prohledá, droj včel, díky, to se mi hodí. Tak, prohledáme. Tady ukradneme mozku. Moje. Je divná maska. Co? Ale mě bohy nevadí, vole. Co ty kundo, vole? O co ti jde? Ježišmarja, netahej ten nožejk, vole. Ne, tak to je v prdeli, že? Jak s ní vyjebal, vole. Když chcete někoho zabít, nikdy nemelte prostě půl dne o tom, jak ho zabijete, protože pak se vám to nepovede. Kromě toho teda, že utečte z hrobky krati, dobře, no, takže kudy, vole, už jsem to zapomněl. Tudy ne, úplně. To bylo někde. Počkej, my jsme na ně koukali tady odsaď, takže to bylo někde tam nahoře. Ale držte hubu. Můžu tady vylíst? Jo, tady nahoře to bude. Nechte mě být. Takže mě trefíte, vole. Hovada. Au. Au, au, au. Au, au, au. To správně? Já nejsem ani trochu správně. Dobrý, už jim dává. Už jim dává. Zadže toho prdel. Tak, cípni. Tak, jdeme tady. A to byl dobrý zásah. Nemůže nikdo říct nic. Kde my jsme to tamhle? Jasně. Jdeme. Nikdo o nás neví. Johohohoho. Kurva, jsme úplně blbě. Samozřejmě. Piča, vole, pojď sem. Pojď za mnou, ať tě healnu, ty vole. No, tady máš maso a držubu. Já na ně jdu! Nebo jaky ne. Třeba to nestihnu. Chí, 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 ha, ha, ha. No. Dobrý. Zlomená noha. Ale funguju. Kurva piča, vole, můžeš mě nechat bejt. Zmrde. Abych mohl vylíst jako třeba taky aj. Můžu tady... Nemůžu, vole. Co to je do prdele, vole, já už si nepamatuju kudy. Vím, že to tam bylo někde nahoře. Jo, tady, takhle, jasně. Tady vylezu. Nevím, proč jsem to teda skákal v tom případě.
Jo, vím, protože tady to nešlo, že jo, projít. Jo, tady se to, ne, tady se to nemusí spálit, tady se to musí spálit z jiného důvodu. Tady něco totiž bude. Pšt. No tak, uklidníme se, vole, nebo ti to trefím fakt do hlavy. No, tak. Co seš ty, vole? Hele, to bylo vedle, jo? To jako vážně. No, a to jsi říkal. Tohle by se mělo dát. Jasný. Easy, vole. Tajná chodbička. Davaj. Já vám dám, vole, forka z Modan, vole, třeba. Tak. Žer to! Zaživa, vole. Dávej, dávej jim. Ty vole, jak je vepředu už, ty ten to tady likviduje. Padej. Padej. Najímáš. A běžíme, vole. Běž, běž, běž. Běž, běž, běž. Jezdou. Žer je, vole. Pořádně, pořádně jim dávej. To je těžkohoděnec, kurva. Hej, máte. Ježišmarja, já jsem si zapálil vlastně. Ne, nezapálil. Dobrý, už jsem se lek. Cože? Vole. Tak. Dobrý, doufám, že je po něm. Zase jsem si trefil vlastního, že jo? Pse! Že on mi tam vždycky vleze do rány, no, a za to nemůžu. Takže. Jeste, vole. Další. Tu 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 To je vás hodně, ty vole. To je vás hodně vydat, sani. No. 2200 zkušeností. Paráda. Vím, že teďka jsem se vrátil do vesnice a potřebuji víc těch věcí. Činnost ve službě Klab dokončena. Krati, krati, krati. Oh, výborně. Aha. Tak na nich čije? To si děláš, prdel. Tak ji hned pochcal prostě. Ty vole. Je potřeba prostě, když někdo přinese něco tohle, tak prostě okamžitě to pochcat, vole. Takže nevážím si toho. To je banda čuráků. No moment, moment, ty vole, já ty chcanky nechci mít, vole, na ksichtě. Pěkný. Ajajaj. Izilská domovina. Za prvý. A za druhý. Udamská domovina. Tak ho půjdeme zprasit prvního. Vzhledem k tomu, že mám tady fast travely, tak se obávám, že půjdeme na Izilskou domovinu. Úplně omylem samozřejmě, kolik máme bodů. Ojojojojoj. Tak dáme tady bodák. Teď potřebujeme 4 body. Výtečně. Aha. Žihadlový bomby. Dvě palice na místo jedné. Palice stejně nehážu moc, takže to nepotřebuji vyrábět za stolik. Body, vole, tady tohle by se taky hodilo, no. Já bych potřeboval hrozně moc bodů, lidi. Počkáme si na ty životy, aby jsme měli víc životů. Upgradenem tady toho retardkovou chatrč. Hej, potřebujeme vzácný lva u sebe jezevce, no. To vymysleli, vole, úplně výborně, prostě jezevce, který ho nepotkáte, ty vole.
Dva jsem potkal za celou hru, ty jezevce, a potřebuji 4. To je prostě úplně retardovaný. Tak, ahoj ty čuráku, vole, je to tady upgrade. A? Co bude? Že se benžové neradují, to je divný. Fyzické dovednosti a 15 zkušeností, výborně. Dvě ohnivé bomby. Zahajte likvidace, pak stiskem rozbíte o nepřítele jednu z ohnivých bomb. Jo, k zapalování zbraní nebudu potřebovat tuk, ty vole, to by bylo dobrý. Pokud zapálíte zbraň, zapálí se automaticky všechny zbraně zařazené následně do výbavy. Wow, zajímavý věci, zajímavý. Zajímavý, stejně se budem držet tohodle. A srát. Potřebujeme vyrobit ty nejlepší kopíčka úplně ideálně. Hbitost 6, poškození furt 4. Jasně. A máme málo prachu a máme všeho málo. Promluvíme asi, co chceš ty zmrde, Nějaký upgrade pro nás zase? Usíjí kvady svada! Zuchlí jí! Sašwa. Máš hádra su. Wenja hasar suchlí smája da. No to jo, ty debile. Uhaj taká. Až Wenja salvata. Sušelán ha nama. Až mu se pálhu. Izíla varšte dača. Ne. Tak do něj furt píchá tím škladkem, vole. Zmrde, píchy, pích, tyjo. Výborně. Takže kam se nám přidala mise? Za prvý, co chceš ty teďka? Upgradeovat. O, no tak to si uhádnul, ty vole, no to si uhádnul. Jižní javor, kámen, prach, vole. No tam jediný fail bude ta ostrozubá ryba. No, můžeme se tady mrknout, pozbíráme ty surovinky. No tady máme zase karoše, ty vole. Připojte se takého boji proti údamskému nepříteli. Máme 17, to bychom možná i stihli. Zkusíme udělat tenhle questík. Já potom potřebuju ještě farmit nějaký ty kravinky, to bychom mohli udělat v příštím díle, ale zkusíme toho karoše. Pomoct mu proti těm údamům. To by mohla být docela i sranda. Dobrý den. Se jde zabíjet. No, pojď sem, už na tobě jedu. To je stejně fajn, že už nám není zima. Jo, trošku bych si mohl dodělat tohle, ať můžu nabírat dřevo. Severský cedr, danke shit. Tak jsme na tom. Kámen, ten můžem. OK. Držte hubu, vole. Ale zachraňovat nechci, ztráta času, kurva. Juhu. Co to je šutr. Já myslel v jednu chvíli, že to je medvěd. Co je tohle, ty vole, ale? Si říkám tady hlen to. To modrý, to jsem doteďka nepobral, jako co to má být. Tak, oběhnem to, tam to půjde. Tudu, krev orosu, výtečně. Tak, už máme plno dřeva zase opět. Tak vážně, jo. Tohle není tygry, vole, tohle je pantakar, vole, jenom kdyby si chtěl vědět. Tak. Budete mi vykat, vy buzeranti, vole. Hlínáci. Tak a jedem. Tygry! To je stejně super název. To je jediný slovo, který prostě poznám od nich už. No a ještě smarkatar, katar. To je smarkatar, takar. Tak. Krev orosu, výtečně, ty vole, já mám takový štěstí. Kudy k tobě, pane? Špatně takhle.
Já bych potřeboval nějaký vrtulník, ty vole, nebo něco takovýho. Proč si nemůžu vyrobit nějaký, jako to bylo v tom, že jo, v Assassinovi, když jsme byli někde v tom, ne, no v podstatě viktoriánský Londýn taky, že jo. Když jsme tam byli a měli jsme úplně vymoženosti totální, vole, parní doby. Tak nějaký takovýhle vychytávky. Objevená oblast. Good day, my lava. Ahoj. Ježišmarja, ty jsi nějaký zlej, ty zmrde. Ty jsi mi nějaký zlej? Budeš hořet, vole. A ještě něco. Hej, máš. Až hořet dvakrát, čuráku. A doufám, že ti to stačilo. Tudut. Nám oheň nevadí, kurva. Trochu jo. Vyzkoušíme rovnou ten jed. Neutralizér. Aha, dobře, tak ne. Zkoušíme potom. Jsem zapomněl. Tak, čuráku. Ten neutralizér se dělá takhle, ne? Tak, dobrý. Jasný. Zásah. Zásah. Co vy smrado lidi, vole? Mate byste se měli trochu. Cože? Tady máš. Ham? Ham. Seru na to, ty vole, vem si je, vole, už mě nebavěj. Už jim dává, vole. Cože, co to tady zkoušíš, vole, na mě? Ty vole, přihřátej. No, potřebuju tohle. 10. Dva dílky zdraví, to by mělo stačit skoro ve všech případech. Takže vyléčíme dva dílky zdraví, děkuji. Ježišmarja, kámo, ty jsi tady nějak jako hodně v blbý situaci, koukám. Jak se tam mám dostat, kurva. A tady asi ne, co? Kurva práce, co to je za jeskyňa? Jak to, že jich tolik nechal za sebou živejch, ty vole? Vůbec nevymlátil, podle mě. Hej, kuřince! To je peří dobrý. To je dobrý peří. Maso? To bylo jenom za maso, jo? Aha. Uhu! Ty vole, jsem malem naskočil. Dobrý, takže tady. Jsme vevnitř. Ty vole, že oni ho tam budou někde vyjeznit, ty čuráci. Že oni už ho tam někde vězněj, mučej, znásilňují a tak všelak podobně. A se tady někde nahoru. Tyhle to vypadá, že se tam dá někde vychcávkou někde projít. Nebo ne? Ne, to je jenom druhý vles. OK, OK. Chápu, beru na vědomí. Ty čuráku, ty jsi tady zraněnej, že jo? Ne, není. Mog. Ty vole, jsi nějaký rozjebanej, kámo. Hodně krve, hodně. Takže ho mám odníst, jo, nebo? Úplně nechápu. Pointu. Jo. Dobrý. Ty zranění, vole. Dobrý. Takže.
Sežer ho! Pojď vole, jdeme. A zmrde. Ježišmarja, to bylo úplně blbě. Uá, tady máš. Co vy vole, hnidy zasraný? Pojďte sem vole, myslíte, že se vás bojí někdo vole, ani hovno. Ty vole, jenom, že tam jich je nějak moc. Moment, už se trošku bojím. Co když tam rozhodím nějaký úly? Co když vám tady rozdám, vole, borcí? Au. Žerto. No. Hej, máte úl. Za prvý. By vám mohlo pomoct. Ty vole, to bylo vedle, jo. Tak jo, jdeme na dvojtej luk. Už mi serete. Má zásah, hajzle. To je mrtvý. Sorry. Dobré. A Karoš má plno, ty ve. Hliněnej hrnec u sebe nosí, no. Ať se nediví, že pak dostává. Jdeme. Údám. Ty vole. To si nejsem jistý, jestli jsem nezasáhl aspoň jedním šípem oba. Tak pojď. Uuu. Tady máš vole, mám mušku přesnou vole, hajzle. Na rozdíl od vás. To je debil, vole. To jsou blázni. Braštárn. Jasný. Díky za otřes mozku, by the way, vole. Hajzle, chcípni. Do rána, prosím. A ty kočičko, vole, ty si kurva pamatuj, vole. Můžeš na mě koukat, když s tebou mluvím, vole. Nedělej, že, ty vole, nedělej, že se tě to netýká, ty píčo. To prdele. To není možný, s čím já to tady pracuju. Ach jo, jsou mi věci. Tak, tady máme nějaký věci další v kleci, nebo co, nemáme nic. Ještě nedorazil tam. Kde je ten náš blázínek, ten už není, co? Škoda. On asi, ty vole, že já jsem ho opravdu zabil, jak jsem ho hodil do té vody. To by bylo, ježiš no. Severní oros, severní hlína, to můžem upgradeovat. O, ježišmarja, to vypadá obouruční palice, hezký. A já potřebuji pozbírat tady nějaký věci, dáme si ještě 3 minutky. Rychle. A tady dáme někde. Třeba hír. Například. Pěkně se nám to upgradeuje na to, že jsme v nějakých 40-50% hry. Tak mi přijde, že jsme docela jako nafarmený. Co se týče upgradeů. Čas se mi to jenom zdá, jo. Nevím. Rubka Daisy, díky. A 14 zesta, vole, no, tak to je paráda, to jich máme hodně. To jich máme kurva moc. Ježišmarja, ty jsi náš vlastně. Sorry, málem jsem tě zabil. Hele, speciální jižní javůrek, paráda. Sorry, kurva. Bylo omylem. Jižní šutr, to je parádní, to se mi hodí, tady. Co pak je tady? Ale ty jsi normální lev, že jo, no, teď jdi do prdele, vole, od tebe nestojím. Tak, teďka otázka, jestli potřebujeme ještě víc dřeva. Podíváme se, jak jsme na tom. Takže dřeva máme, potřebujeme kameny a, cože? Kameny a prach, takže jdeme k vodě. Jdeme k nějaký vodě, protože tam bývá ten prach. Kamenej. A už mám vyčekovaný. Už mám nakoukané, vole, kde co máme. Tady je prach. Jižní kamenný prach, vole. 4, skvělý.
A to je ten dvounosorožec, tady ten kriplík. A mě jak nesere. Toho jednoho už jsem stahoval a nějakých víc nepotřebuju, jsem zjistil. Dobré lidi, hele, jsme na 29.45. Já to pomaličku pro dnešek ukončím, doufám, že vás tady ten díl bavil. Nějakým způsobem jako vždycky, že? Určitě, jestli mě neznáte, nastavujte odběry na kanál a tak všelijak podobně. A dejte vědět i kamarádům známým o tomhle kanále, hrozně moc mi to pomáhá. A díky, že to děláte. A ty zemři. To je nějaký majestátní los, ty vole, tenhle cripple. To už jsme jednou sejmuli. No žubo, tady se jde zabíjet los. Ježiš, on zase utíká. On zase zdrhá. Ale jo, ještě ulovíme lidi. To bude parádní. Zmrde. Do prdelky. Ježiš, vedle, já mám mušku, ty vole. Mám mušku jak debil. Jo, je strašně rychlej. To jsem proto s nějakým podobným jsem se tady minule naháněl takhle. Akorát nezastavoval skoro. Tak vážně jo. Tady máš do hlavy zezadu. Pomáhá, jsem slyšel. Ty vole, zapál se, kámo, budeš hořet. Stůj. Zastav se, kurva. Zastav se. No, dobrý. Ty vole, jak se nasral. Jak se nasral. Jo, ty vole, to byla dobrá muška. Píča. Nějakej, co to je zač? Co si je zač? Maso 13, maso, ty vole, tuk 6. Hodně dobrý. Zvíře... Vzácného červeného losa. Dobrý. Vzácný červený losinec to je. Už víme. OK, hele, jak už jsem říkal, já se s váma loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Jak vidíte, vzácný žní kámen nám chybí poslední, takže pravděpodobně asi to tady teďka jdu dodělat za kamerou. A vyupgradeu to kopíčko, ať vidíme, co je to zač a tak všelek podobně. Dobrý, hele, mějte se zatím krásně a čau. To mi tady budeš poloučit. Ty kundo, ty vole. Pojď, Bůčku, běhej, vole. Běhej, Bůčku. Já nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s tím, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vikundy.